Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Adolfine, tohle jsou moje hračky. Tři pohledovený mozdy! Vole, co je tohle za černou srajdu? Čím bych měl jako jezdit na poštu? Je mi to jedno, to se podívat dovnitř. Ty vole, nakonec docela pěkně rodinný vůz a jako správný rodinný člen mám hned na začátku cesty hlad. Můžu si dát čipsy? Ne. Tak jenom trošku. A nyní je na čase si připravit rohlíček. Z toho naší dárky použijeme párky. Katisa, ale Richarde, něco tomu chybí, podle mě trošku hořčice. Dobrou chuť! Já tě zavřu!